Ahoj, u dalšího dílu. Minule jsme byli za obchodníkem a našli jsme poblíž město, tak jsme ho trošku prohledali, i když se nám to moc nepodařilo, ale našli jsme tam plán Crossbone. No a dneska si ten Crossbone uděláme. Takže, jak vidíte, je to odemčený. Takže dáme craftit minuta a půl a k tomu budeme potřebovat hromadu šípů a to jsou tyhle ty. Takže ty dáme taky a porovnáme si styl. Zkusíme vycraftit styl, výborně jde a ironový. Máme málo peříček, ale to nevadí. Peříčka není problém, pak sehnat. Takže uklidíme si přebytečné věci. A podíváme se ještě na šípy. Takže ironový stojí 2 železa, ale stýlový už 5. To je 2,5x tolik. Kleje po jednom. A ukážeme si, jaký je rozdíl ve výkonnosti těch šípů, jakmile se nám udělají. Takže můžu říct, že jsem zabil 105 zombíků, 8x jsem už umřel, level mám 17, skóre 71 a to je asi tak všechno. Žurnál nic. A questy, které jsem měl, jsou počáteční, tak ty máme hotový. Mapa je klasika. Co je vlastně tohleto? Když se podívám, tak je to. Jo, to je to naše políčko, už vím. Jasně. No a dneska bych se podíval tady na tuhle tu cestu. Víme, že tady je spálený, tady je taky spálený. A já bych se vydal asi tímhle tím směrem dneska. Podívat se, co tam vlastně bude. Dál jídlo, trošku bychom se měli najíst. Jo, a máme hotový už crossbone, takže když se podíváme, je to. No, tady to nevidíme. Takže damage 33 a když se podívám na luk je 22 a block damage je 2 a neslyšící rána 1 metr a crossbow na větší vzdálenost 7 metrů může střílet, aby nebylo slyšet. Durability, takže durability, což je, jak můžu hodně využít ten luk, je 330 a klasický 156. Takže crossbone je opravdu mnohem lepší. A k opravě se používá forget iron. Takže si ho dáme do ruky, luk necháme doma. Takže máme tyhle ty a máme tohleto. Teďka máme damage 35. A když to změníme na těch 82, tak budeme mít 33,83. Takže o 2 méně. Není to takový rozdíl na to, že to nás stojí
Mnohem víc železa, 2x a půl. Takže ze začátku určitě budeme používat ty klasiky. Takže klasický luk ještě odhodím. Jo, steel tak ještě. Ten budeme používat, až budeme mít víc. A venku už se nám něco trolí. U dveří to zatím nemáme, takže je to v pohodě. Vezmu si z ohniště trošku jídla. Dva kousky, jeden si s ním. Nebo máme tam něco ještě jiného? Nemáme, ale jen ty borůvky. Takže jdeme prohlídnout okolí a nazbírat trošku peří. Takže zavřeme po sobě. Někde jsem slyšel. Ale není nikoho vidět. Žádného zombíka. Jo. Ptačí hnízdo je prázdný. Takže se vydáme tímhle tím směrem. K té velké silnici, protože minule jsme taky šli po silnici a našli jsme poblíž pak město. Takže předpokládám, že i tahle ta silnice nás dovede k nějakému městu. A tamhle vidím prvního zombíka, hned si musíme vyzkoušet účinnost toho rozbounu, takže střílu. Golden Seed. To můžeme tady zasadit a jdeme dál. Takže je vidět, že opravdu něco to do sebe má. Já, a když si porovnám tohle tady s tím, tak mnohem byl to nabíjí. Ale mnohem víc musím dát. Prostě ten samostříl je mnohem výhodnější. Když jsem už tady, tak prohledám auto, protože mají lepší výtěžnost nebo zajímavější věci takhle v nich najdu, takže když tak prostě to využiju.
další zombie. Je vidět, že ty stupové něco vydržej. Jo, a ještě nám dali. Otravu. No ale vracet se teďka domů nebudu kvůli tomu. A doktorka. Ta by mohla mít nějaký ty léky. Aha, takže to nám dává jen obvaz, no. Tak to nám moc doktorka nepřinesla. Doufal jsem víc. No, ale 51 peří nám dal ten sup, tak to je docela dobrý. Tak to si uděláme další. Necháme ho žít. Vypadá, že tady je dlouhá cesta, takže to tady střihnu a uvidíme se za chvilku. No a tady už vidíme v dálce nějaké město. Přešel jsem tady ten kopec a cestou jsem zabil jednoho hada, který dává maso a kůži, takže určitě se vyplatí zabíjet. Není jich moc, tedy jen dva kousky, jak vidíte, masa a trošku se najím, abych se pouzdravil. A vezmu si tady lepší helmu. Vidím, že mám. Nic moc tam nebylo. Takže tohle to bohužel město není. Zálky to byly budovy, ale teď vidím, že je to pouze jen obyčejný. A borůvky tu pěstujou, zajímavý. A je tu spálený biom. Začíná. Nevím, jestli bych měl jít do něho. Ale tady vidím, že
nebo to... Tady by mohlo být nějaký město už. Tohle to už vypadá nadějně. Trošku roztroušený, ale... Přec město. No, máme tady nějaký pilulky, takže kdybych byl moc málo zdravý, tak je použiju, jen budu muset více zapít. Jak známe, zabijte léky. A tady jsou už i ty pálivý zombici a tamhle možná bude. Papír. Gre. Gro dcery. To je ten kostel. Je to. No. Co tu máme dál? Greg a Book. Ano, to je ono, co hledáme. Milujeme knihy. A mohli by tu mít nějakou tu medicínu. Jo, tady to jsou knihovny, které známe vedle. A určitě tam bude ještě nějaký. Takže připravím si luk. Nic, nic. Tady taky nic. Tady taky nic. Nic. Že by byli v prvním patře. Tam je taky jedna knihovna bývá. Ajej, někde se tady vzal. A myslí, ne, zadní vchod je zavřený. Tak odkud se vzal? To bych měl skrepovat, ale to poudělám za chviličku. Co tady? Je tady něco? Je tu někdo? Nevidím. Tak si dovolíme vstoupit dál ze zbraní v ruce. A nic, nikdo tu není. Papír. Tuhle tu bednu musíme rozbít. A máme další. Ale ten už známe. Papír si vezmu. Tohle to skrepnu. Jo, a tady medikn. No to není ono, co bych chtěl. Podíváme se na střechu. Nic neměl.
Tady nic už není. Já tuhle tu pistol skrepne taky, protože už nám nic nedá novýho. A je docela malá. Nic, stůl. Tohle to můžeme skrpnout. Co máme tady? Nic. Bedna. Polovka v tom byla. Já uděláme si tady dveře. Jo, tebe jsme ještě neprohledali. Nic nemáš. Nepřekvapuje mě to. To jsou prázdné knihovny. No, papír aspoň. Takže náboje. Šípy, zápalný. Papír. Papír. Pistol. Tak to ještě nemáme. To je skvělý. Papír. A boty. Ty tak ještě nemáme. Podíváme se do ledničky. Nic. Pivo, na zpáteční cestě nám to pomůže v běhu, to je dobře. Trošku vody. Hned ty si vypiju. Plechovka. Skrepnem. Já tohle maso zahodím. A těch pár peněz taky. A kosti už můžu taky zahodit. Tak, pop. Takže tady máme to prohledaný. A nějak toho moc tady nebylo. No. Teď bych rád, kdybych objevil ten medical. Pop. Nic tu není. Ne vždycky máme to štěstí a něco najdem. Podívám se na minimapu, takže tohle je tady a ještě tady zatím jsou nějaké budovy. Takže se tam půjdeme podívat. Další kostel. Určitě nic nebylo a budovy, který Books, to je ta druhá třetí knihovna.
Ani máma. Jdeme ji vysvobodit. Doufám, že ona nás nevysvobodí dřív. A něco vydrží. Šípy. Ty se nám určitě hoděj. To, kolik jsme do ní museli dát na střel, tak jako určitě. Nic to nebylo, smůla. Plechovka, to musíme rozbít. A tohle to asi pak vyhodíme, protože nám to bude na nic. Takže se podíváme ještě teďka dovnitř. Ty knihovny. Všechny jsou zase tady, pochopitelně. Většina. Papír. Nic pro jistotu. Plechovka. Trochu peněz. A jdeme rozbíjet. Takže až to budu mít rozbitý, tak se zase uvidíme. Takže to mám skoro rozbitý už. Ještě pár ran. A bude dole tam říct. A můžeme si prohlídnout tady knihovny. Nic. Papír. Papír. Hunting. A boty. Které už máme. Takže tohoto město obsahuje dvě knihovny a to je docela dobrý. I když se jde přes mrtvý a území, ale kdyby jsme jednou za časem takhle zašli, tak určitě je to výhodný a je tady nějaká velká tahle ta továrna, takže je to město s továrním komplexem velkým. Když se podívám ještě takhle z kopečka, jo. Továrna. A tady byl nějaký farmář, který pěstoval kukuřici. Jsou tu samý spálený zombici. Landromat. Takže prádelna tohle to je. Takže předpokládám, že tam je hromada oděvů. Tyhle ty dvě budovy vypadají, že jsou
klasicky obytný, takže žádný nákup. A tahle ta jo, tahle to taky prostě. Jo, a tamhle ještě další budova, ale že by byl takhle obchod zastrčený bokem, to se mi moc nechce věřit. A je to hnízdo. Jo, to taky vypadá klasicky. Ale zatím se objevila další budova. Tak jestli tam nebude nějaký celý pás budov. Ne, bohužel. Takže dáme vyrábět další šípy. 62 a máme jedno políčko prázdné. Najdeme tu lékárnu tady, je v tomto městě. To je otázka. Ještě kousek města můžeme prohlídnout, takže... Bank. No. Banky jsou dobrý. Za předpokladu, že nemáte takovou sekírku a nebudete se snažit dobývat do těch sejfů. Tamhle je taky nějaký městečko, nebo se mi to zdá? A tady máme asi jen stan, že jo, to bude. Ale tamhle vzadu vypadá město. Jo, tady bude jen stan. Tak to nás nezajímá. Tamhle něco vzadu je. Prázdné auto. Bankéři nenechávali nic. Sekírka. Ale 13, no. Směšný. Tak co, bankéři. A stará máma. A... Past and gas. Takže... Spoustu. Jo, tak tady je opravdu spoustu benzínu. To je jedna pumpa vedle druhý. 6 pump. Takže až někdy budeme mít nějaký vozidlo a budeme chtít jezdit, tak tady, tudy určitě. Takže tohle to je nějaký bar. To taky není úplně ideální, co hledáme. No a jsme zase na zpátek u Working Thief Tool. Takže se podíváme, chtěl jsem mapu. Tohle je cesta asi pryč. Tady jsme byli. Tohle to vede, to byly ty budovy, no. A tady je voda.
Tak ještě to prohledáme a pak půjdeme na zpátek. Tak co, vidíme tam něco? Je tam nějaký? Není. Neznamená, že to nebude. Pravděpodobně tam bude, ale bude za rohem někde. Nebo tady za pultem, ne. Nejdříve prostě ze začátku nemůžeme se opevnit techle a dát si tam dveře a že všechno bude v pohodě, no. Bohužel. Teďka už prostě zombíci jsou i vevnitř. Ale tady pořád nic? Nic? To je snad první budova. Tady nejsou zombíci. Nepřekvapuje mě, že tam nic nebylo. No papír, no skvělý. Tak na střeše bude, ne, zombík. Taky ne. Tak to je opravdu první budova, které jsme našli zombíka. A jen tady skvělé bedny. Tady stačí si je rozbít a vybrat. A klimatizační jednotka, no. Nemáme wrench. Nemůžeme si ho vzít. Ruky. Na základě bývají zbraně. Ani hovno už tam není. Máme tolik láhviček. A jdeme dolů, rozbít ty bedny a tady ještě nějaký dveře. Jo, takže klasika dveře. Kdyby někdo přišel zvenku, ať jsme o tom informovaní. A jdeme vybírat. Nic. Takovou práci to dalo rozbít a našli jsme velký pivo. To se nám určitě bude hodit. Co to je? To neznám. Použít elektrik. Pro elektrik, no. To zní dobře. Plechovku můžeme skrpnout. Tohle to zahodíme. Jo, a tak tohle to taky skrpneme. Vždyť si to můžu už vyrobit. A ta kvalita nic moc, takže... Zase. Ale to dřevo bereme určitě. Poslední místnost. Kdyby tam někdo byl, tak určitě už nám pomůže z druhé strany. Ty dveře. Rozbít. Konstrukt 27. A je tam stůl. Zbraň? Kdyby náhodou... Ne, není tu nikdo. Takže my si sundáme helmu. A zkusíme je dát do hru.
Tady jsem znovu. My nemůžeme vylízt do stolu. No, nevím proč. Empty, destroy, prázdný, zničený stůl. A opravit nejde. No. Smůla, no. Pravděpodobně tam byly bankovky, proto už jen voda. Klasika. Zkusíme teďka jít do toho města, co jsme věděli o kousíček dál. Zajímalo by mě, jestli tam něco najdem. A půjdu jakoby směrem už domů. Ta infekce není příjemná, máme to tady ještě 1 hodina 49 minut. Takže určitě, pokud uvidíte supy, dávejte si pozor na ně, protože umějí infikovat. A tady končí spálený biom, ale začíná savana. A zase mlha. Když vypnu světlo, no. Nepomáhá to, že bych viděl dál. Jo, takže napiju se. Kolik mám vody? 41, tak to ještě párkrát se budu moc napít. Takhle neuvidím to město, můžu ho minout o nějakých pár bloků a... A nikdy se nedozvím, že jsem prošel, ale tamhle už něco vidět. Kámen. 97, takže až nám dojde stamina, musíme si dát pivo, který bude rychleji obnovovat tu staminu. A jo, tak jsme se trefili, město jsme našli, takže... Ale nevypadá to jako, že by to bylo to město. Plný obchodu. Samý malé domky. A tady je silnice, jasně. Takže jídlo. To teďka nebudeme se zabývat. Co to bude? Academy for Leves Academy, takže... A jo, město něco bude obsahovat.
Lander, mat. No, tady. Je to shotgun ammo. To zní zajímavě. Takže tady zničíme pár zombíků. Fuj. Au. Já jsem našel med. A je zase vedle. Sandwich. Jakmile odejdu tady z toho města, tak si dám med a jsem zachráněný. Předtím to nesvítilo, teď to svítí. Jo, a dochází mi trošku jídlo. Tady byla. Byla tam doktorka. Tady už nikdo. Tady taky nikdo. A matka. A s dcerou. To toho je, ale... Asi si tu budu muset podělat potom. Jo, tady to je vede ještě dál. Je jich tam víc.
Těch tady bylo. Dveře jsou zabezpečeny. Tak ještě poslední místnost. Jo, takže teď si je můžeme prohledat. Skrpnout všechno, co půjde. A hlavně si sem dát dveře. Takže já si tady dám Česku. A něco musím vyhodit. Takhle. Dám si tady dolů. No a to bude, jo. To se nechám zatím u sebe a prohledám ty mrkvoly. Jo, ty dveře jsem si k tomu ještě chtěl dát, to je. Tak jdeme dál prohledávat. Trafí. No a jakmile tohle to budeme mít prohledaný, tak myslím, že to můžeme v pohodě ukončit. Že jaký jsou částky zbraní. Další met. Tak to je skvělý. Tak to hnedka vyzkusím, když jich mám tolik. Jo, a jsem vylečený. Tak opravdu tam ještě. Odkud to jde? Ah.
Boko. Ještě někdo tady? To je zajímavý. Sklenice a vracíme se dovnitř. Prohledáváme dál. Jo, tady můžeme určité částky už zase vyhodit. A co jsem to chtěl si nechat? Jo, ty skleničky. Ty chleby můžeme vyhodit. Takže tady jsme skončili. Poslední zombie. Na to, že to jsou zbraně, by tady měly být tak. O zbraních se nedá zatím moc mluvit. Tady nějaký už byl košík, ten se nám bude hodit na motorku, pokud jednou budeme mít nějakou. Nic, tady je to prázdný. No, tady už začínají zase zbraně. Trochu tady zbraní. Aha, takže to nemůžeme opravit. Takže je to docela novinka. Stoly se můžou polorozbít. A tím pádem, pokud jsou rozbitý, tak nefungují. Košík si nechám u sebe. Tam nebylo. No a začneme rozbít ten safe, má 2500, takže až zase bude rozbitý, tak se... Takže safe je skoro rozbitý. Se v něm. Au, scrap, armor, schematik. A compound buff creep.
To vypadá na luk. Ono tam je více luku. Bow. Crossbow a wooden. Tak to bude nějaká nová zbraň, která se musí sestrojit a nedá se vykraftit. Já když vidím ten stůl, tak bychom se mohli ještě podívat na skilly. Takže tady máme 20. level, tak to koupíme. Teď potřebujeme 30. Tool. Taky můžeme dát do toho skill nějaký science, jasně. Gunsmithing, to jsou ty zbraně. Viral tool, electric. Zkusíme to dát. A jo, funguje to. Přepínač a mačkací. Pláty electric, fence post. Takže elektrické ploty. Trapy. A generátor. Bank. Quality Joe ještě ne, ale můžeme mít workbench, to si určitě dáme. A máme jen 20 bodů už jen. Takže tohle to už je na rozmyšlení. Kam to bychom dali. Jelikož máme už pušku, tak bychom měli být tohle ten Gunsmithing 3 a máme už 4, takže tohle to by mělo jít v pohodě koupit a do pistolky. Jeden bod to stojí. A ostatní zatím necháme, protože nemáme na to plánky. Armor. Deset bodů už tady do toho chtějí dát. Jo, takže tady taky jsme si něco na hra Crafting Time, že budeme rychlejc a opravu o 5%. Ale to si už necháme. Dochází mi jídlo. Takže si vyberu nějaký věci, které si s sebou vezmu. A poletíme domů. Tank je hunting pistol, hunting máme, shotgun ne, hunting rifle, shotgun ne. 12 peříček určitě cestou najdeme. AKčko. Tady ještě jeden. A vezmeme si helmu, aby jsme mohli spojit s tou, kterou už máme. Rocket. Tak to nic. Takže díky za sledování
a uvidíme se příště. Já si doběhnu domů už. A tam se zase shledáme. Takže zatím, čau.